Vážení diváci, dovolte, abych vám popřál příjemné zhlédnutí následujícího klipu. Jak si možná pamatujete, rád navštěvuji zajímavá místa v Karlovarském kraji. Jedním z nich je okolí Františkových lázní i město samotné. Je to město s honosnými domy, lázeňskými budovami, kolonádami, parky a prameny. Na konci hlavní kolonády je Františkův pramen se sochou Františka. Toto vše si rád prohlížím při svých procházkách. Hlavním tématem je pavilon Natálie, který lemují dvě empírová boční křídla. V blízkosti tohoto pavilonu je stejnojmenný pramen, zvaný žoviálně Natálka, založený roku 1931. Když jsem tady procházel před 3 lety, nešetřil jsem kritikou nad žalostným stavem těchto velmi zanedbaných míst. A tak jsem spěchal s velkým očekáváním na prohlídku avizovaných cílů, které procházejí velkými úpravami. Už při prvním kontaktu, kterým byla opravená cesta k Natálce, kde byl odstraněn asfaltový povrch, jsem zjistil, že se toto místo velmi mění. Už z dálky jsem viděl novotou zářící opravenou střechu, svody, okapy, zasklená okna Natálky, úpravu terénu a podobně. Také jsem kvitoval, že k pramenu Žofie byl vybudován nový povalový chodník, který umožňuje pacientům a rekreantům dostat se bez problému do těchto míst a ochutnat zmíněný pramen. Tak ten chodník se mi líbí, je to hodně lepší, než to bývalo dříve, bylo to zarostlý bolševníkem, kopřivama, teď je to v pořádku. Lokalita je plná stezek, chodníčků a je zde příjemné posezení u přilehlého rybníka s labutí rodinkou, vděčně sledovanou mnohými návštěvníky. A tak jsem si užíval těchto míst a nelze jinak, než velmi poděkovat současnému vedení města Františkovy lázně za práci a finance, které tomuto místu poskytlo a celkově zvelebilo a zpříjemnilo pobyt mnoha návštěvníkům. Ano, je stále co inovovat, ať už je to například provedení nové fasády, zřízení malého občerstvení, zpřístupnění toalet. To bez pochyby zainteresované organizace vědí a mají ve svém programu, jak vše zlepšovat. Jistě se jim také podaří sehnat potřebné finance, bez kterých to, jak víme, nejde. Jak to bude vypadat v těchto odlehlých místech, kde kontrola ochrany je velmi obtížná, záleží na každém návštěvníkovi. Přejme domácím dostatek dechu a hostům jen samé příjemné dojmy a zážitky. A kdo ví, brzy třeba s kamerou nashledanou. Kamera a text komentáře Jirka Horák. Komentář četl František Mifek.